Obrana těla je zejména v pádových disciplínách klíčová. Útok soupeře je často veden na tělo bránícího hráče, velmi často pak na jeho úderovou paži. Zásadní otázka přitom zní, je účinnější bránit tělo backhandem anebo forehandem? Pokud soupeř útočí z výhodného postavení, což znamená, že se odráží nahoru a proti míči, případně smečuje z krátkého výhozu, lze tedy očekávat, že smeč přiletí bránícímu hráči pod pás, bráníme backhandem. Backhandová obrana má tu výhodu, že ji lze ubránit i forehandovou stranu. Bránit backhandovou stranu forehandem, zejména pod pasem, je technicky chybné. Pokud soupeř útočí v pohybu do strany s nižším zásahem míče, kdy je nemožné, aby jeho smeč přiletěla bránícímu hráči pod pás, lze bránit tělo i forehandem. Při razantním útoku soupeře ze střední nebo přední části hřiště nemá bránící hráč čas změnit držení rakety z neutrálního na forehandové nebo backhandové podle směru smeče. Proto volíme držení s palcem na hraně, které umožňuje bránit tělo jak backhandem, tak forehandem, popřípadě forehandovou stranu backhandem. Držení rakety není uvolněné. Prsty svírají držadlo pevně a raketou jakoby poklepáváme, čímž udržujeme v celé paži svalové napětí. To umožňuje rychlejší pohyb raketou při tvrdém útoku soupeře. Blok je míč letící těsně nad sítí s délkou k přední podávací čáře. V obranném postavení je držení s palcem na hraně, loket před tělem, tyčka rakety směřuje k míči. Široké postavení s nohama daleko od sebe a nízkým těžištěm. Silný stisk prsty. Jakmile smečující soupeř udeří, jde v první řadě o to, dostat rychle výplet rakety za míč, tedy do nuly. V nule je výplet rakety v přímce za letícím míčem. Nápřah prakticky odpadá. Při švihu se u bloku uplatňuje princip hlavou rakety k míči. Zároveň se proti míči pohybuje i loket. Hráč má při obraně velmi málo času. Pohyby rakety i lokty jsou nepatrné, jen ťuknutí do míče. Dotažení úderu je zkráceno na minimum. Raketa je připravena na další úder. Nejčastějšími chybami jsou: v obranném postavení je loket připažen na místo před tělem. Příliš dlouhý nápřah, při němž je hlava rakety výrazně za rukou. Úzké postavení s nohama blízko u sebe a vysokým těžištěm. Speciálně důležitý význam má v párových disciplínách obrana úderové ruky, respektive forehandové strany backhandem. Tyto prostory bráníme nejčastěji středně dlouhým plochým úderem do deblových bodů nebo drivem do zadní části hřiště. V obranném postavení je držení s palcem na hraně, loket před tělem, tyčka směřuje k míči. Jakmile smečující soupeř udeří, jde v první řadě o to, dostat rychle výplet rakety za míč, tedy do nuly. Loket se přitom ohýbá a pohybuje doprava a nahoru. V nule je výplet rakety zhruba rovnoběžný se sítí a v přímce za letícím míčem. Správná nula je důležitá pro následné vedení úderu v přímce proti míči. Ve fázi nápřahu se loket pohybuje ve směru úderu, přičemž hlava rakety pasivně spadne za ruku. Ve fázi švihu jsou klouby prstů vedeny přímočaře proti míči. Při obraně po čáře je plocha výpletu plus minus rovnoběžná se sítí. Dotažení úderu je zkráceno na minimum. Co je důležité? Směr a rychlost, jakým je veden pohyb lokte. Loket nejprve doprava, aby byl výplet za míčem. Pak loket výbušně proti míči, následován klouby prstů. Pohyb je veden zhruba v pravém úhlu. Pro postavení nohou platí, že pravá noha posunutá vzad uvolňuje prostor k provedení úderu před pravou polovinou těla.
Nejčastějšími chybami jsou: hráč nedostane včas výplet do přímky za letící míč, aby pak mohl pokračovat proti němu. Míč je pak pohybem rakety vpravo stržen do strany. Držení s palcem na široké ploše znemožňuje dostat výplet do pozice rovnoběžné se sítí na pravé straně těla. Úmyslně provedený pohyb hlavy rakety vzad na místo pasivního jako následku výbušného pohybu lokte vpřed. Vnější rotace předloktí, která má za následek nečistý zásah. Výplet rakety není veden po přímce a rovnoběžně se sítí.